Tak, 4K 60 fps v režimu Pro. A mně se to zdá jako dost takový přesaturovaný, jo. Mně se zdá prostě, že když tady si teda míš, abych na to viděl, mně se zdá ta zelená moc zelená, jo, a vidíte to, jak se to prostě... Takže když tady kliknu na EV, dám ho tady na třeba -1, jo, tak se mi to zdá lepší prostě teďka. Jo, na to -1, jo, když to dám takhle, tak mně to přijde jako lepší videjko teda. Jo, protože já když tady dám EVčko na nulu, tak mně přijde, že to je jakoby moc zesvětlený. Jo, i když tamhle třeba teďka jako se to zdá jako v pohodě, ale jakmile to dám sem, tak prostě když točím tu zelenou, tak bych to jakoby nejradši stmavil. To už je -2, -3, jo. Skoro do mínusu úplně. Takže když to tady takhle zkouším, jo, teď už to je docela hodně tmavý, ale zase když to mám tady, jo, tady mám stín třeba, tak v tomhletom režimu Pro na to 4K, teď je to EV -3, teď je to nějakých, schválně nastavím, EV -2, jo, jako teď tady nastavím EV -1, jo, a už se mi to začíná jakoby připadat ta tráva, že už je moc zelená. Nevím jak vám, pište lidi, protože mně to přijde jako, že na té nule, že ta nula je jakoby moc zelený, že to je moc zelený. Nevím, nepřipadá mi to, že by ta tráva byla takhle moc zelená, jako přijde mi to takový nepřirozený. Možná, že mám nastavený blbě display, ale uvidíme, no. Mouchy tady po mně lezou. Jsem zvědavej, jdu to ještě zkoušet. Tyjo, možná teďka to asi tohle dám uploadovat a dám to zkoušet, uvidím, co to provede. Rozhodně těch 60 fps je mnohem lepších.